Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky Bílou Zero. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak se zase samozřejmě mrkněte nahoru na obrazovku a tam máte odkaz. No a můžete se na to mrknout. Každopádně právě teďka jsme v Bouďákovi číslo 2, protože jak tady vidíte, tak Bouďáka mám ještě pořád tamhle. Já jsem si říkal, že si pro něj zaplavu, ale nějak se k tomu nedostal, a tak jsem si říkal, že si před natáčením vytvořím dalšího, to jsem udělal. Taky jsem tady docela sbíral suroviny. Takže jich máme docela dost v naší základně a jsem tak velice, ale velice dobře připraven na dnešní díl, protože dneska toho máme zase spoustu před sebou. Za prvé si chceme udělat ten modul k tomuhle tomu. Takže tak, mimochodem je to prostě další bouďák. Neřešte to, není to bouďák číslo 2, je to prostě bouďák. Tak, jinak děkuji za ohlasy u předchozího dílu. Byla zase naprosto super a zase spoustu rad. Mimochodem, spoustu z nich se budu dneska řídit, protože jste mi psali, že u toho ostrova s tou raketou, takže jsou nějaký moduly, nebo respektive fragmenty na další modul, což by stálo za prozkoumání. No a taky jste mi psali, že ten Squid Shark, který jsme potkali v předchozím díle, takže není Leviathan, ale stejně mi přijde docela děsivý a to, jak na mě zautočil, nebylo úplně příjemný. Takže tak, no ale vážení přátelé, pojďme se ještě jednou podívat. Podívejte na tu hudbu, to je fakt. To bude super. Tak, pojďme se podívat. Tak, ty blaho, podívejte na to. Zase nějaká změna? Wow, tady to se úplně změnilo. Plavidla, tady máme Sea Trucka, OK. A tady máme konstruktor menu moduly. Dobře, moduly. Každopádně tenhle ten modul je ten, co chceme vytvořit. Takže potřebujeme ocelplastový ingot, počítačový čip a olovo. To olovo já si myslím, že jsme minule neměli, ale já jsem ho našel v offscreenu, takže to by neměl být problém. A nejsem si teď úplně vůbec jistý, jestli jsme si udělali ten ocelplastový ingot. Já myslím, že jsme ho dělali, ale nevím jistě, jestli a jestli ne. Takže pojďme. A potom potřebujeme ještě počítačový čip. Takže pojďme to tady prohlídnout, já se přiznám, že jsem s tím vůbec nepočítal, že ho možná někde máme nebo nemáme. No, v nejhorším případě si ho schováme do příště, já jsem ho možná použil na stavbu toho traku, já už si to nepamatuju, to je jedno. Takže pojďme, Titania jsem našel naštěstí docela dost, takže to si tady můžeme vzít, tady máme 9, 10, tak, uděláme z toho, jo, bez energie, dobrý. Fajn. Psali jste mi, že tenhle ten fabrikátor v tomhle tom se dá rozebrat, ale na druhou stranu, proč já bych to dělal, když tady mám neomezeně energie, takže asi tak, ale tak děkuju za radu. Tak, dobrá, vytvoříme si tohle z toho, počkat, není náhodou tady? Ne, dobře, nevadí. Tak a teď z toho pomocí litia, já nevím, jestli máme litium, musíme udělat ten ocelplastový ingot. To jsem podle mě nenašel. I když jo, hele, máme ho tady. Dobrý, takže tak. Máme tu nějakou energii, už nemáme. Dobrá, tak pojďme si udělat ze začátku ten ocelplastový ingot, ať už na něj nemusíme myslet. A pak to bude. Tak. Takže, ocelplastový ingot. Splněno. Tak. Teďko. 3 olova. Já si myslím, že jsem je našel, když jsem tady sbíral suroviny, takže ty by měly být v pohodě. Ale ten počítačový čip. Tak, počítačový čip se skládá z vzorku plochého korálu, zlata a měděného drátu. No, já si nejsem jistý, jestli mám ten vzorek plochého korálu. To si možná budu muset ještě zajet nazbírat, ale byl bych rád, kdyby tady byl. Vzorek. Zlato budem potřebovat měď. Vzorek. Ne, tady není. Tak. A další měď, jasně, tady magnetit, jasně, krystalická síra, to nepotřebujeme. Olovo, jasně, 3 kousky jsme potřebovali, ale vzorek plochého korálu, já tady opravdu nemám. No tak to je hezký. Jinak psali jste mi, ať si vypnu ten scanner room, protože mi to žere energii, což je pravda, takže jsem to udělal, myslím. Tak, máme tady tohleto, měděný drát. No a teď nám chybí fakt už jenom ten vzorek plochého korálu, takže já si to tady takhle vyházím. Tohle to všechno, máme to tady připravený. No a vydáme se na cestu s naším novým bouďákem. Tak bouďáku, pojď. Pojď bouďáku.
Tak a zkusíme najít nějaký ten plochý korál. Takže já prostě jednoduše budu plavat a až ho najdu, tak se s vámi uvidím. Já si myslím, že bych se mohl vypravit tady k tomu bíknu. Uvidíme se za chvilku. Konečně tady jeden kousek po takový době, já jsem tady fakt plaval hrozně dlouho, ale pojďme. Tak, teď jsem se úplně bál, že to nepůjde zase rozseknout. A tohle by mělo stačit, alespoň pro zatím. To nevěděl, že ty korály jsou tak vzácný tady. Ale budíš. Takže já se rychle vrátím zpátky. Ty bláho, podívejte na tu hezkou ikonku toho našeho nouzového modulu, no to je krása, nádhera. Jinak co jsem zjistil, nebo respektive co tady tak jako potkávám, tak těchhle z těch fragmentů tohohle sítraku je tady strašně moc. Hele, tady je další, to musíme, to potřebujeme, tohleto. Ježíš Maria, jde po mně bouchač. Tak pojď, výborně. Tak, super, takže já se přesunu domů a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážní přátelé, jsme tady, takže můžeme vystoupit z pouďáka, tak, no a konečně máme vzorky plochého korálu, já jich tolik určitě potřebovat nebudu, takže já si nechám u sebe, nevím, dva, a vyberu si tohleto, a pak jsem potřeba i tohleto, zlato potřebuju, tohleto potřebuju a magnetit ne, to je opět všechno, pokud se nepletu. Tak a potřebujeme počítačový čip. Tak, výborně, krása, nádhera. Tak, zbyl nám ještě jeden? Nezbyl, takže jsme spotřebovali všechen. OK, a teď bychom měli mít tak nějak všechno na stavbu do toho modulu, takže jsem na to velice, ale velice zvědavej. Tak pojďme na to, vážní přátelé, šplhat. Tak, no, a vida, podívejte na to. Fabrikátor modul. Tak, a už se nám staví, podívejte na něj, už tam jedou. Už ho staví. No jo. Ježišmarja, jak já se těším. Tak konečně to zažijeme jako nějaký modulovej nákladák, spíš než jenom kabinu. Tak, teďko je otázka, jak tohle to připojíme k tomuhle. Protože, pokud já se nepletu, tak ono se to dá připojit i ručně. Čili, já si takhle vezmu tohleto a připlavu k tomu trochu blíž, aby jsme to nemuseli táhnout tak daleko. Tak, někam sem. Tak, a teďko vystoupím. Tak, podívejte na to. A tady, jasně, tady ho můžeme řídit, ale pojďme si ho ještě prohlídnout pořádně, ještě když není připojený. Tak, no vida. Je to prostě jednoduše, řekl bych, jenom taková komůrka. Takže, pojďme sem, zmačneme tohleto. Tak, a my s tím můžeme takhle plavat. Čili my teďko řídíme ten modul a my ho takhle přisuneme k tomuhle. A podívejte na to, jak se zapojil, a podívejte! My z toho máme rovnou takovýhle nákladák. No tohle je boží. Tak, pojďme nastoupit do sítraku. Jak jsme tam slezli, no jo, a jo, měl jsem pravdu. Vypadá to, že když už máme připojený nějaký moduly, tak se tady můžeme pohybovat volně. A tady se nám odemkla možnost odpojit ty moduly. Takže my když použijeme tuhle stupáku, tak nám to tady zmizlo. My můžeme opustit sítrak, vylezeme. Tak, a tohle to se nám tady odpojilo, my to můžeme takhle odtlačit, ježišmarja. To je dobrý. Tak, ale my to zase zpátky připojíme, možná musíme trošičku odplavat a vrátit se zpátky. Tak, krásná nádhera. Tak, a no jo, máme to. Když já jako popravdě nevím, k čemu tohle to je, ale Sea-Truck Upgrade Fabrikátor, no tak to je dobře, tady jsem doufal, že bude to úložiště a tady bychom si teoreticky mohli asi udělat nějaký ty skřínky, co vy na to, chlapcové a děvčata, no budiš, ale tak pojďme napřed, tady nechat tenhle ten modul, protože já se chci potom vydat na výpravu jenom s tímhle s tou kabinou, tak a já se kouknu na ty upgradey, užmrja, aha. Takže to je jako normální fabrikátor, to je dobrý. Tady si můžeme dělat jídlo, to je velice dobrý, to se nám hodí na cestách. Co to je? Dobře. Tak. A tady máme ještě, jasně, nějaký věci. Ok, tohle je v podstatě to, co máme v normálním fabrikátoru, plus ty upgradey. Pozor, takže tady máme, ježišmarja, nějaký zrychlení? Těžko říct, vypadá to tak. Energetický článek, elektrikářská sada, krystalická síra a litium. To není tak hrozný, proč mi tady vyskakují tyhle z té porty? Nehraj to.
Tak, potom tady máme využití energie, lepší. Normálně on se zbláznil. Dobře. Tak, a potom tady máme... Jasně, jasně, tohle to je, že má větší sílu, takže on to líp utáhne. Nevím, co to znamená, že jestli s tím nákladem pojede rychlejc, anebo jestli jako tam můžeme mít víc nákladů. To je zajímavý. A potom tady máme, jasně, vylepšení pláště, to znamená, že se budeme moct potopit mnohem níže, ale máme tady tvrzený sklo, to znamená, že my musíme najít stalkery napřed, pokud se nepletu. Počkat, moment, schválně, to si můžu ověřit tady. Tvrzený sklo. Aha, tady se dělá z něčeho jiného, tady je to totiž sklo, olovo a diamant. Dobře, to nezní úplně špatně, takže pojďme si zkusit udělat tohleto. Mazivo a lithium. Upgrade energy efficiency. A nebo tohleto. Tohleto bychom si mohli udělat, protože to by to potom mohlo být trošku rychlejší. Takže, dobře, takže pojďme. Opustit C-track. Tak. Výborně. A... No a vyrobíme si to. Takže, pojďme si vzít diamanty. Jestli je tu nějaký máme. Hej, hej. Hej. Ach jo. Tak, ne, ono mi to nic neukazuje, no pomoc. Tak pojď, ještě jednou, ty, hej, hej. Mně se neukazuje ani PDAčko, pomoc. Tak počkat, moment, zkusíme to jinde vedle, třeba takto. Ne, prostě nic, ach jo, já to budu muset restartovat. Tak, já vážím přátelé, už nám to funguje, takže všechno je v pohodě. No a pojďme tady. Tady máme docela dost těch diamantů, což znamená, že já si můžu tady vzít dva, potom budu potřebovat dvě ty krystalické síry, pokud se nepletu. A budeme potřebovat, já nevím, jestli mám lithium, ale to je pravda, protože na všechno to je potřeba ten ingot. Jako diamantů tady máme docela dost, to je dobře. Ale já si popravdě nejsem jistý, jestli máme lithium. No, energetický článek bychom tady taky někde měli teoreticky mít. A já už si ale nepamatuju kde. Nebo jestli jsme ho spotřebovali. Tady taky ne. Dobře, no nic. Výbava, vybavení, potrubí, jasně, nástroje. Aha, já úplně laserovou řezačku, já nevím, jestli si ji máme teda udělat, ale ne, já si ji teďko nebudu dělat, protože teďko to úplně nepotřebuju. Dobře, počkat, já jsem se chtěl podívat na tu baterku. Elektronika, elektrický článek, dvě baterky a silikonová guma? Jo, to asi není úplně problém. Takže, pojďme se podívat tady na plány, protože, tvrzený sklo, jasně, to se nám odemklo. Máme tady plány z těch vylepšení, předpokládal bych, že jo. Jo. Já budu chtít určitě tohleto a ocelplastový ingot, jenomže já na to nemám lithium, to je problém. Pak tady máme možnost udělat si tohleto, ale na to potřebujeme taky lithium. Aha. A nebo potřebujeme upgrade energie, jasně, a na tohle taky potřebujeme lithium. Takže jediný v podstatě, co my můžeme udělat, je tohleto, pokud máme na počítačový čip a měděný drát. Dobře. Takže, to chce zase ten plochý korál, zase nějakou měď, takže měď bychom tady ale měli mít, raz, dva. Já si to zase nepamatuju, já se v tom úplně ztratil, to je jedno. Tak, půjdem do toho a zvládnem to. Tak, elektronika, počítačový čip, jasně, zlato. Zlato jsme potřebovali, zlato tady nemáme. Ježišmarja, no dobře. Tak jo, tak pojďme. Já už bych si měl udělat ty lepší solární panely, aby mi to udrželo víc energie, aby mi to vydrželo díl nabitý. Ale někdy příště třeba. Tak, jedno zlato, budeme potřebovat tohleto a ten korál. Dobrý, to je v pohodě. Tak, čili to máme takhle. Tak, tady takhle měděnej drát, výborně. Tak, k tomu si vezmeme ten plochý korál, ten máme tady. Ne, vážně. Hej. Kam zmizel můj plochej korál? Vždyť jsem si ho sem dával. Nebo jsem si ho dával někam sem? Já už nevím. Doufám, že je tady. Tady není. Kam zmizel můj plochej korál? No to si se mě děláte srandu.
To jako vážně. Ne, nevážně. To jako vážně. Kde je můj plochý koreál? Vždyť to byl. Tady všude seděl. Ach jo, vážím přátelé, tahle hra mě nemá ráda. No nic, uděláme to jinak. Já to nechám na příště, tyhle ty upgrady. Já si zase v offscreenu natěžím nějaký ty suroviny, které budeme potřebovat. A my dneska strávíme zbytek epizody. Ježišmarja, proč je tady zhasnuto? Tím. Proč já mám takovou... Co to? Co se mi to děje s tělem? Proč tady mám propadlinu hrudníku? Co jsem komu dneska udělal? Viděl jste, jak vyjela ta sedačka, to bylo nice. Dobrý, tak, uděláme to tak, že já si to tady za prvé uložím, to je první krok. A za druhé já se přesunu k tamhle tomu ostrovu, kde by teoreticky podle toho, co jste mi psali, měly být nějaký fragmenty dalšího modulu na tenhle ten truck. Takže, já až tam budu, tak se s vámi zase uvidím, protože jinak mě už z toho klepne. Tak, vážím přátelé, jsme tady a tady normálně, podívejte, co se tady stalo. Tady máme normálně nějaký molo? Wow, dobře. Na který... Nejde, vyskočit, potem, dělej. No, říkám, vyskoč tam. Mořenko. No ona vyskočí sama. Dobře, takže já tady mám přistávací molo, ale musím na něj vylézt tady ze souše. No to je úplně... Úplně skvělý a boží. No, ale máme tady nějaký PDAčko, to je v rámci nového updateu tady v téhle hře, to je super. A mimochodem tyhle ty ukazatele, to je super, to je boží. Tamhle nějaký nový ostrov. Wow, tady takových změn. O, podívejte, co se stalo s tímhle ostrovem, ten je úplně jiný. Já už mám zase nafouknutý hrudník, to je dobrý, tak jo. Nevážně, lidi. Ah. Už to zase někdy přečíst. Ach jo. Dobře, budiš. Tedy. Pojďme si to nečíst a pojďme se sem podívat. Tady je nějaký termální pramen. Kdybychom měli tady jakože periáčko. Ne, kdybychom měli teploměr, tak nám to ukáže i teplotu našeho těla. Ale podívejte, tady jsou tyhle ty rostliny, které známe. A tady je něco, co neznáme. Tady je nějaký heat fruit? Oh, cože? No, bezva. Super, ne, já to znova restartuju a hned jsem tady zpátky. Tak jo, jsem tady zpátky. Vypadá to, že už máme v ruce... Že už máme ruce, především. Už nevidím svůj hrudník. A proč je to tady na zemi? Dobře. Tak, pojďme to oskinovat. Heat fruit plant, ok. To je nějaký ovoce, který vyzařuje teplo? Zahřej se těmhle šťavnatýma plodama. Ok, dobře. Ale pozor, máme tady ještě tu databanku a tam jsme sebrali ty... A já vůbec nevím, pracovní dokumenty, stažené soubory. No, hej, halo, pomoc. Stažené soubory. Altera, kody, nápovědy. Co? Kody a nápovědy? OK, dobře. Nevadí, pracovní dokumenty. Altera, employee profile. Ne, to taky ne. Já hledám to, co jsme našli, ale já pravdě nevím, co to bylo. Nejsem si jistý. Každopádně, jak jste si mohli všimnout, tak tam mám konečně, vážní přátelé, v češtině. Konstrukční plány, plavidla, vybavení, výstavba obydlí, geologická data. Ne, já nevím, co to bylo. Ach jo. No nic, každopádně. Heat fruit, jo? Heat fruit. Ještě to nemá ikonku. My to můžeme jenom zahodit? Já jsem doufal, že se toho najím. Já mám u sebe strašně věcí. Ne. Já se teď musím rychle něčeho napít. A to já nestihnu. A Ježíš Maria. Dobře, Mysli. No, já si... Jožiš, co to bylo? Co to bylo za stín? Vidíte to? Co to je? Co to je? Co se to děje? Pomoc. Dobře, já si jdu givnout zase nějakou vodu, aby jsme tady neumřeli, vzhledem k tomu, že tady na téhle planetě očividně vymřeli měchýřovci a hned jsem tady zpátky.
Tak jo, máme to. Napijem se a jdeme zpátky na věc. Tohle z toho, co je, netuším. Každopádně vy jste mi psali do komentářů, že můžu pít ty korály, širosekam. Takže to je docela zajímavá teorie. Někdo tam psal, že spíš než korály, takže mám pít ty plody těch korálů, ale nejsem si jistý, jestli je to úplně pravda, jestli se dají pít, ale budiš, je to zajímavá rada a děkuji vám za ní. Tak a pojďme to tady pořádně prozkoumat, protože tenhle ten ostrov se úplně změnil. Minimálně tady to je nový a tady je krystalická síra. Wow, dobře. Jo, tohle co se mi líbí, tyhle ty změny. Minimálně podle mě už snad nebudeme muset chodit úplně 312 km k té raketě. Doufejme. Je to tady zvláštní, je to tady jiný a jsou tady tyhle ty termální prameny. Já nevím, jestli už se chystají přidat i faktor té teploty do téhle z té hry, ale uvidíme. No a teď se tady zase nevyznám, úplně se tady ztrácím, takže to je taky úplně super. Furt mi čvachtá v uších. ale jo, krystalická síra se tady dá najít, to je dobrý. Co vy, chuligáni, nedá se z vás něco? Ne, nedá se z vás něco. A tady jsou nějaký další termální prameny. Ale tady jsou vápencový dičnělky. To je dobrý. Tak jo, takže i tady jsou suroviny. Dobrá, to je dobrý vědět. No a pojďme se podívat sem nahoru, jestli tady se něco nezměnilo, protože... No vidá, pozor, konečně lepší cesta k té raketě. No, minule jsme to museli tady obcházet. A... OK, dobře, pojďme to tady prozkoumat. Tak. Tu. Tak, jsem nějaký vysoký, tyjo. Co to bylo? Co to bylo tady? To je pták. Vážní přátelé, ptáci. Dobrá, tady přibylo pár věcí. Velká filtrovaná voda. Nutriční tyčinka, no to je paráda tohle a můžeme si udělat kafe. Hej. No, čup. Malý kafe, větší kafe, dvojitý kafe. Proč to teče? Halo? Ale ne, jo dobře, dostali jsme kafe. Dobrý, tak jo. Teplota plus 50. Aha, výborně, dobře, takže kafe nás má v téhle hře ne nasytit, ale zahřát. To je dobrý, to je velice dobrý. Tak, no a můžeme tady něco alespoň oskenovat. Můžeme si tady lehnout. Posadit se. Tohle to skříň vypadá hezky. Tohle to už máme použitý, i když, pozor, my ho můžeme použít. Můžeme tam něco zasadit? Třeba tohle to? To by bylo fajn, kdybychom mohli. Ale budíš. A tady nic. Už se dá jít nahoru? To je otázka. Otevřít skříňku. Tady nic není, bohužel. Můžu si oskenovat tohle? Ne? Dobře. Tady jsou skřínky, které nejdou otevřít zatím. Ale už se tady dá vyšplhat. Výborně. Tak jo, tak to je dobrý. Takže tady máme hezký observatoř a máme pohled na ptáky. Nenarážet do skla, prosím. Asi sem budu muset nalepit ty nálepky těch ptáků, aby sem nevrážili do skla. Ale jo, je to tady pěkný, je to tady hezky předělaný. Aplikátor a tak dále. No a já se teď půjdu kouknout sem nahoru a vypadá to, že tamhle je ještě cesta někam jinam, takže to pak, hej, tak, to pak taky prozkoumáme. Dobrá, tady máme nějaký stožár, který tu kdysi určitě nebejval. Co se děje? Co to bylo za zvuky? Tak a tady máme další tu raketu. Dobrá, musíme ji opravit. Vyžaduje opravu, dobře. To zvládneme. Ten kryt jak upad. Dobře. Zase tam nasvištíme ty dráty. Ty bláho, prostý. Tak a otevřeme úložný prostor. Kolik DA1 to máme doma. A Kara Sample to máme taky doma. To bychom mohli přinést. Dobrá, to už se nám otevřel další postup hrou. To je dobrý. Tak a co máme tady? Tady máme nový ostrovy, pokud se nepletu. A celý tenhle ten ostrov je naprosto předělaný, to je... Wow. Zajímavé. Tak jo, takže tady aspoň víme, co do příště dělat. Máme sem přinést ten vzorek Kararu a ty data o tom kolegovi. No a... Jo, tady je to akorát, že to můžeme obejít. OK. Dobře. A něco tady? Nebo jenom pád do temnoty? Dobře, pád do temnoty. Tak.
A tamhle nějaká cesta. Já bych chtěl jako skočit dolů, ale nechci se přitom úplně zabít, takže... No počkat, proč já to dělám, když já tam mám ponorku? Proč já skáču sem? Ach jo. To je blaho, podívejte na to. Wow, tady je to taky nový a lepší a hezčí a podívejte. Jau, jde po mně, chuligán, já myslel, že jsme kámoši. Člověk tady chvilku není a oni se proti němu spiknou. No dobře, dobře, takže víme, že s krabíkama asi nemáme zahrávat. Což je, au! Ještě jsem si to tak jako zopakoval před chvíličkou. Ale nevadí, nevadí, hele, ty mě dej pokoj a tady máme, pozor, tady máme akvárium modul fragment. No výborně, výborně. Takže on tam bude normálně fragment nějakého akvárka? Dobře, velice dobře, velice dobře, vážení přátelé, no tak tohleto jsou dobrý změny. OK, dobře, takže vypadá to, že tady máme fakt moduly, to znamená, že já si zaplavu pro ten náš, tamhle to pořád vypadá jako obrovská krabice, takže tam ještě žádný změny nepřibyly, ale minimálně tady okolo toho ostrova si myslím, že bude těch změn docela dost, takže pojďme si vzít tady našeho bouďáka. A pořádně to tady prozkoumat. Tady v okolí. Hashtag v okolí tohodle ostrova. Tady je to... No tady to taky vypadá, že se to změnilo. A pozor, tady máme fragment, ale u pana Kartka. Nech nás bejt. Tak, výborně. A ještě jeden potřebujeme. Tak, kde? Dobrý. Ježišmarja, mě už by dneska nic nepřekvapovalo, jako kdyby mi tady zmizel bouďák. Z čista jasná, tak já bych řekl, jo, prostě, takhle se věci mají teďko. Takže tak, a vypadá to, že tady je i spousta těchhle z těch věcí a minimálně litium, vážní přátelé, který budeme hrozně moc potřebovat, takže to je velice dobře. A co je v tomhle tom? Zlato, jasně. Titan. Dobrá. Tak jo, tak pojďme se vrátit sem a trošku to tu ještě prozkoumáme, takže já až najdu něco zajímavého, tak se s váma ještě uvidím. Dobrá, nevím úplně přesně, jestli je to zajímavý, ale tady ty pukliny teďko vedou hluboko, ano. A jsou tady tyhle ty zajímavý korály choroše, takže jsem si říkal, že tady by to možná bylo zajímavý prozkoumat. Co je tamhle to? Co to je? Co to je tohleto? To vypadá zajímavě. Co to je za výčnělek? Olověný výčnělek, wow. A je tam titan. Byl jsem oklamán, vážní přátelé. Nevadí, nevadí, každopádně je to tady dosti zajímavý. Jo, tady jsme v nějaký úplně jeskyni. Wow, dobře, dobře, dobře. A tohle to je diamant? Ne, to je litium. Výborně, tak to se nám hodí. Tak, olověný výčnělek, máme olovo. Stříbrný výčnělek a máme titan. Já mám spoustu věcí u sebe. Je tady... Měla tohle stojí nějaký úložiště náhodou? Teď by se mi hodil ten... A nemá. Teď by se mi hodil ten modul, co by jsme tam měli u sebe a byl by tam uložný prostor, ale... Ale to nevadí, to nevadí. Já si tady porodím a... Ne porodím, poradím, ale... Když tak vyhodím nějaký titan. Protože toho máme dost, ale je to tady fakt zajímavý. Podívejte na to, tady jsou takyhle jeskyně. Teď si říkám, doufám, že v nich tady nic nežije. Vážení přátelé. Osobo. Ale tady už jsme zase venku, tady jsou krabíci. Dobře, ale chybí nám ještě, hele, tady jsou diamanty. Diamanty tady v téhle té hře, na téhle planetě vůbec nejsou vzácnou věcí. Je zajímavý přístup. Pojďme najít ještě jeden ten fragment, protože to nám chybí. Ale je to tady fakt předělaný. Docela brutálně, to se mi líbí. To se mi líbí, vážní přátelé. To se mi líbí, tak pojďme ještě jeden fragment. Tak já až ho najdu, tak se s vámi zase uvidím. Že by to byl on? Tohle to spíš vypadá jako fragment z té kabiny, ale... Sea truck? Jo, tohle je jenom sea truck. Plný inventář. No. Dobrý, tak to tady necháme. Až někdy v průběhu téhle té série najdete tady tyhle ty dva titany, jak se tady válí, tak... To jsou oni. A jo, tohle to je ten samej, tak pojďme hledat ještě dál. No nevadí, nevadí, já až to najdu, tak se s váma uvidím. Tady v tomhle z toho okolí by to mělo být. No tak, prosím. Že by to byl konečně on, vážení přátelé.
Já jsem tady našel asi tak 42 582 000. Oh, je to on. Na fragmentu toho C-tracku. Ale až teď jsem našel tohleto. Wow, no, konečně. Vážení přátelé, máme to odemčený. A je tady nějaký modul akvária. Což znamená, nejspíš do něj budeme moct dávat nějaký ryby. A převážet je v tom. Takže to zní jako velice zajímavě. Možná bude mít nějaký další funkce, netuším. Každopádně nás čeká to prozkoumat, ale já si myslím, že to už bohužel budeme muset nechat do dalšího dílu, protože tady už zase natáčím moc dlouho, ale aspoň se máme na co těšit a já zase velice brzo vydám další díl, pokud tady bude spousta lajků, spousta komentářů a pěkný ohlasy a hlavně pokud to budete sdílet, takže když tady bude hodně zhlédnutí, tak tím dřív vám vydám další díl. To vám slibuju. Jinak je tady spousta novinek, co jsem koukal tak tímhle s tím směrem od toho ostrova, tak tady je úplně tenhle ten biom, tyhle si jeskyně a tak dále. Je tady toho fakt spoustu a je to docela rozlehlý, co jsem tak jako koukal. Takže tam se potom taky určitě podíváme někam na průzkum. Takže tak. No, ale každopádně, já se teďko přesunu asi už domů a na začátku příštího dílu bychom si mohli udělat ten modul toho akvárka a možná jsem ještě v offscreenu. Ne, dobře, já tady zůstanu a natěžím si nějaký to litium, aby jsme mohli příštím díle si udělat ještě k tomu nějaký upgrady. Co vy na to? Takže, já se tady s vámi pro dnešek loučím v této nehostinné prostranství. V tomto nehostinné prostranství. Prostě a jednoduše zůstanu tady. No a s vámi se uvidím u dalšího dílu. Takže těšte se na něj, já se s vámi loučím, mějte se krásně a